co je na tom úžasný, že spousta těch lidí vlastně na toho bakaláře už přichází docela připravená vlastně z těch je, jejich lidušek a z těch, mm. čemu se říká Folke High School, což je takový jako rok mezi koncem střední školy a vysokou, kdy si člověk může vlastně dát rok pauzu a vlastně se věnovat jenom jedné věci, zkusit si ji. A ty Folke High School jsou hrozně dobrý ve všech těch oborech a hlavně v hudbě jako se ty lidi za ten rok strašně moc toho naučí. A já přesně nevím, jaký je tam kurikulum a mm. jak to do nich hustí, ale, ale ty, ty hráči, kteří už tam přichází do toho první ročníku, co já jsem měl možnost vidět, tak jsou hrozně jako už vlastně vyhraný a zkušený. Mají všichni hrozně přístup k, k, ke všem deskám, že mm. má, A jsou takový hodně pokorný a hodně cvičej, A, a zároveň vlastně ta škola je hodně podpory v tom, by si dělali jako co, co, co opravdu oni chtějí, že vlastně musí samozřejmě hrát nějaký tradice v nějakým, nějakým omezeným množství, musí se učit nějaký písničky a stahovat sola, ale zároveň musí co nejvíc vlastně dělat to svoje. Mm -hmm. A ono to většinou právě, podle mě to moje teorie, že to funguje tak, že oni vlastně zjistějí, co jim chybí vždycky, nebo jim ten učitel řekne, že třeba OK, měl by zpracovat na tomhle, nevím, na tomhle druhu zvuku, nebo na jeden z těch prostě formách a postupách a a pak prostě se třeba vrátí vždycky kus k té tradici a co co tam fungovalo a co bylo skvělé byl vždycky takzvaný projektový týdny, kdy vlastně člověk se soustředil vyloženě na jedno období nebo jednu postavu, prostě byl to nevím prostě Charlie Parker, Wayne Shorter, africká hudba, nevím prostě přišel mm. někdo zvenku třeba Trick the kdo tam dělal jako seminář na svoji hudbu kombinovanou s africkou, arabskou hudbou. Že vlastně oni se hodně učí takhle v těch velkých blokách, když vlastně se postaví nějaká kapela, týden opravdu jako jenom drtí tu jednu věc a vlastně, že to se nesnaží obsáhnout asi všechno, ale spíš pár jako vybraných věcí vždycky za rok a ty se opravdu snaží nadrtit co nejvíc. No.